Slušnej kanál bude mít svůj první Open Air festival. 28. května v Riegerových sadech oslavíme narozeninový mejdan televize Slušnej kanál a časopisu Rock'n'Pop. Vystoupí Zakázaný ovoce, Zoči voči, Jolly Joker a PBU, Loco Loco, Wake a v květnu odhalíme další z hlavních kapel. 28. května Praha, Riegerovy sady. Více info na slušnejkanál.cz. Předplatitelé ročního předplatného časopisu Rock'n'Pop mají vstup zdarma.